tuhle chvíli 13.8. a mě dneska čeká speciální den, kdy pojedu do Prahy na meetup Johna Marianka s Jakem Paulem. A já vás vezmu sebou. Strávíme celý den v Praze s kámošema a na závěr půjdeme na Johnovu akci, kde náš cíl bude podcast se s Johnem Mariankem. No a uvidíme, jestli se nám to podaří. Budu velice rád za like, za odběr, se jdete jenom Instagramu a jdem se to vrnout. Máme teďka 8 hodin ráno pěkně. Já teďka mířím na Hlavák, pojedeme vlakem. Říkám, pojedeme, protože tam nejedu samozřejmě sám, jedu tam s mým kamarádem Ricardem, který můžete znát z pár videí. A taktéž tam bude i Kuber, toho neznáte. To je můj taky kamarád, tady mi by the way točil od 4 hodin podle Davida Lua. Dneska jedeme společně za Johnem, upřímně, kámo. Je to jako brutální, že se to děje, fakt jako, že tady bude John. Nechápu to, jako když jsem včera viděl ty storíčka, že John je v Česku, jak dal fotky z Prahy. Já se tomu nemohu věřit, kámo. Jsem zvědavý, jaká ta akce bude. Fakt nevím, co od toho očekávat. Ještě jak to bude s tím Jakem, že jo. Nevím, zajímá mě, co tam budu dělat, jako. Zdar. Už tady vlogujem. Yes. Kamo, dokázal jsi včera usnout? Jo, jsem, ale třeba v jednu ráno. Já tak ve dvě. Já jsem nemohl spát. Já jsem mohl spát, ale já jsem ještě nechtěl. Já jsem prostě poslouchal songy. Jo, takhle. Čekáme už na vlak, reálně, když jsem čekal na Ricarda, vole, jede tramvají. Já tam čekám prostě na Ricarda, jak přijede z tramvaje, ne? A najednou tam vidím ještě jednoho týpečka, vole, s kterým se známe taky. A nevěděl jsem, že jede taky, vole, takže tenhle výlet bude ještě zajímavý, no. Ricardo, vole, pozdravit své fanoušky. Zdar fanoušci, zdravím vás všechny. Jsem koupil zakálky, vole. Koupil jsem skofolu. Zásoby pěkný. A nějaký jídlo. Já šetřím, vole, já jsem chudej. Už jsme v Praze. Přežili jsme to, ano. Počkej, tam někdo sera. To je za město do hajzu. Popajs. Ej, tam dneska musím jít Popajs, oši. Dneska, když už jsme tady v Praze, tak to je jasný, že tady musíme nažrat a vyzkoušet to. Ale jenom, já jsem měl reálně Popajs už jednou, ale to bylo v Turecku a tam to bylo totální shit nějaký. Já jsem měl tady jsem měl taky Popajs, no. A je to dobrý? Kámo, je tak Popajs, vole, je to mega dobrý, prostě. Jo. Ježiš Kriste. Kamo. To už si nikdy nedám na hlavu. To můžu. Dámy a pánové, poprvé v životě Popajs. Kuber už nemá, už je brutálně ledovej. To, vole, mám hledečka. Že nesnídal. Já už taky docela bych si něco dal. Já si dám tohle. Chicken sandwich? To vypadá dobře. Já si dám tohle. Zkusím třeba tu nolu. 240 korun, tak to je úlet. Jako drahý, ale tak dám si, že chci to ochutnat. Jdeme tady testnout hranolečky pěkně s omáčkou. Tam ty hranolky vypadají reálně luxusně, kámo. Tady omáčka nějaká nula. Ty kokos. To je trochu nejlepší hranolky, co jsem kdy měl. Jdeme žrát? To je brutálně dobrý, kámo. Zkusíme ještě burgřík rychle. Rychle tady ochutnám, ať se pak může Kuber nažrat. Pohodě. Nějaká nažloutlá houska, kámo. Kam mě koučka? Za mě dobré. Tak jdem se nažrát a pak se vidíme. Ale Ricardo, jak bys hodnotil z Popajs? Co tak? 6 z 10, vole. Řek ty. 5 z 10, jako nebylo to nejlepší, víte. Ale jako dalo se. Jako nejlepší prostě byly ty ranolky, no. Co si budeme. To nechci. Hej, chcete vidět ty arkády? Jo. Tak jdem, Ricardo. Okej. Jo, pardon, moc. Nemůžeme spít tím, nemůžem. Blím to na Kuberta a jdeme, ne? Go borci, jdeme zahrát. Tak to je úlet. Tohle to je naše víra. Bomba. 15-1, no. Dohromady jsme dali, nevadí. Krásný výhledos. Mega pěkný tady. Fakt, jsem tady v životě nebyl v tejto máji. A jako myslím, že to je fakt hustý, kámo. Jdeme někomu rozdat lízatko a speciálně, jo. Prostě dám takhle pěst. Čuknem a dostane lízatko. Hej. Díky. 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 Díky.
Takhle se dáme a pánové žijem, vole. To byste teďka tady opláchli krásně, tam byla taková, jak to nazvat? Nevím, sprcha taková. Taková sprška, prostě taková osvěžující. Krásně jsme se opláchli. Líbilo se mi. Kubert na to prdí, protože je to Juda. Jsem different. On se bojí vody. V tuhle chvíli máme už něco okolo 4 hodin odpoledne, skoro. Zaočku už bude, Johnová akce začne. Teďka tady pěkně budeme koupit nějaký pitičko, že jsme už hotoví. Něco vychlazím, nějaký pořádný birelík by to chtělo. Protože, vole, jinak to nelze. Kámo, tak to je přesně ono. Tohle jsem přesně potřeboval, kámo. Reálně lidi už se čekáme tak půl hodiny a už je pět, dávno, před 10 minutami bylo. Čekáme tady, je plně brutální. Už se blížíme, dámy a pánové, už pomalu, ale jistě už teď čekáme reálně tak hodinu. Nebo, no jako tak pomalu, ale jistě, že už jsme tak za půlkou minimálně. Let's go, kámo. Zabíjá, kámo. Zabíjá. Hero Heizl, jsme tady, kámo. Dokázali jsme to. Jirka Sevič, ty vole. Zkrátka přes keř. Kámo, ty jsi úplně zachránil. Save mu to, vole. Freškou farming tady. Frajeři, máte odběr? Fakt? Cením, ty vole. Kámo, kolik lidí, ty vole, tady je do Heizlu, co to je? Děkuju. Jasný. Už to začíná konečně. Je tam John, Steven a Jasper, který asi většina zná stejně, takže je to docela na nic. A přišel čas, kdy už se John šel fotit, takže jsme čekali na to, než přijde za náma a nakonec to dopadlo takhle. Dobrá, teďka máme den po akci, já v tuhle chvíli zrovna jsem dostříhal tady tohle video, co teďka vidíte, už jsem ho chtěl dneska zestříhat, tak jo, vidíte co nejdřív. A chtěl bych takhle se pobavit trošku o té akci. Musím říct, že celkově ten výlet, jak jsme byli v Praze, tak jsem si mega užil, byla mega sranda s kámošema, bylo to byla prdel brutální. Co se týče akce Johnové, tak to jsem se taky užil. Ze začátku teda musím říct, že jak jsem byl vzadu, úplně vzadu, z posledních řád, prostě úplně vzadu, tak to bylo takový trošku blbý v tom, že jsem skoro vůbec neviděl na pódium. Když přibíjal John, tak nešel skoro nic vidět, proto třeba spoustu lidí netleskalo tolik na Johna, protože tam bylo spoustu takových cedulí, kteří spoustu lidí udělali kvůli tomu, aby získali auto, kde dávali různý nápisy a nevím co všechno. A pro mě jako člověka, který se nezúčastnil té soutěže těch aut, tak to bylo docela blbý, protože jsem neviděl na Johna, zavazali tam ty cedule, takže to bylo taky blbý. Ale pak musím říct, jak jsme se snažili postupně dostat se do první řady, což jako je brutální, že se nám to podařilo, nechápu, jak se to podařilo, ale stalo se to. Tak pak to bylo skvělý, že? Viděl jsem na všechny tam, na Johna, tam na Stevena, by the way se Stevenem, tak jsme se tam potkali na chvilku, poznal mě, což se mega rád, zdravím tě Stevene, by the way, pokud tohle vidíš náhodou. A potom tak se nám podařilo vlastně získat fotku s Johnem, což se mega rád, že se nám to podařilo, protože ona ta akce jakoby končila nějak v 10. A my jsme už měli domluvený, jako my jsme měli rezervovaný vlak na 21:50, což znamená, že jsme tam nemohli být do 10, jo? Takže jsme museli dřív, ale naštěstí se nám podařilo stihnout, si dal fotku takhle s Johnem. Bylo takový, jako trošku jsem doufal, že mě třeba nějak John pozná, přesto, že jsem vyhrál ten jeho iPhone, že přes jedu za Johnem 2, pokud nevíte náhodou. Ale to se nestalo, což mi nějak nevadí, jako chápu to, protože tam bylo fakt hromada lidí a chápu to, že mě nepoznal, jo. Nevadí mi to nějak, jako byl jsem takový zklamaný trošku, ale
teď mi je to už nějak jedno a jsem rád, že jsem si dal s Johnem fotku. Ještě na závěr jsme si dali fotku ještě s Grznárem, který tam dělal sekuritáka nebo takovýho, tyhle ta fotka je tyhle luxusní, tyhle Grznárek, tyhle, co se tam pokčili smích, chudá Grznár, tyhle. No a z tohle vlogu už je to úplně vše, doufám, že se vám to líbilo, já jsem si to mega užil. Budu velice rád za like, za odběr, chtěl bych chytnout 110 000 odběratelů, takže pojďme to hypovat, už nám zbývá nějak 2000 odběrů, tak myslím, že bychom to mohli dát. Sledujte mě na mém Instagramu a mějte se hezky, čau.